Takže čus, já vás vítám u této videa a jsem tady sám a já jsem Standa a budeme hrát Standoff, multiplayerovou hru. Nejde tady solo, nebo alespoň o tom nevím. A koukneme se do inventory. Jak můžete vidět, tak jsem trochu farmil za kamerou. Vlastně teď je váš první díl, ale ty vole, už se třeba na ty. No tak můžeme se vlastně pustit do hry. Ne, na tu mapu mě nedostanete. No tak dobře, tak za kuklenců. Chcípni. A vezmeme si teď tu hustou. Ne, on nemá kuklu, to je na hovno. Jsem říkal, že mě sem nedostanou. Tyhle, jak dlouho už to jakože fakt to budeme hrát jako 6 hodin? Kdo to nastavoval do prdele? Ne. Kurva, koráris. Fajn, nastrali jste mě, babu se na vás AVP a budou samý headshoty padat. Ani nemrkneš a už bude headshot. Co? To co? Tak ty taky snajperkujou. Ty jsi svině. Bam. Říkám ti, že chcípneš. Pojď sem. Tak. Ti chci dát hlavu. Ne, nechoď tam, je to chytá ty kokos, nechoď tam. Takhle jo. A myslíš jako, že ty mě vadíš? Já tě tam vidím, stačí jenom se pohnout a dostaneš jo. Jestli no vlastně omlouvám se, že popotahuju, ale já mám rýmu. Na to si řeknete, doufám. Ne, on má AKčko, ta svině. Ne, please. Kurva. No nevadí. Já si vezmu tuhle. Moje oblíbená. Pojďte, bude to možná padat. Zabijím do prdele. Kapříliš nebylo. Tamhle seš. Ne! Jak nabíka zastřel nás. Fajn, dám si tuhle. Já proč si beru teď ty zbraně asi? Alo. A jak vidíte, tak tady tohle takový CS na mobily. Ne, jo, masku není poznat. Tak to ne, hoši, tohle jsme si nedomluvili. Tak tohle jsme si doopravdy nedomluvili, kluci. To ne, to je proti pravidlům. Teď udělám kurva zákeřnou věc. Budete čumět hošánci. To budou čumět jako krysy. Puhuj co. Stůj. Ne, že mě vidí. To je čurák, on mě vidí. Ne. Já jsem zapomněl odmířit. Já tam budu kempet, mě to jedno. Tak pojďte vy svině chlupatý. Rampapam. Dnes nás sem přijde. Aspoň příře. I v reálu ne. Co? Jdi do prdele s tím AKčkem furt. Já to jinak s AVem umím, ale tady tu mapu já nesnáším, proto tady prohrávám. Jak vyhrávám jak prase. Já tady tu prostě mapu nesnáším, ozvlášť, že hrajeme 10 hodin, kdo to nastavuje do prdele. Já jdu ty mapy pryč, protože tady budeme asi hrát hodně dlouho. Já nechci. Já jsem pro... Ne, ty tu mapu mě nedostaneš. Jiný, jdu za kouklencům. Tohle jsou za kouklenci.
Zakuklenci, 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 zakuklenci. Ach jo. Kdybyste náhodou teď tu mapu někdo znal, tak určitě napište do komentářů a můžeme si někdy zahrát spolu. Headshot. A nový level. Yes. Co mi to chodí samo? Nikam, vole. Kam jdeš? Ne, přebijem, ne, nic jsem neříkal, vole. Už jsem to říkal, vole. Nikam. To je taková čupka, on má AKčko poskinovaný. Ty, co tam stojíš jako veverka. A ty nech mě. Takovou headku dostal od někoho. Proč ty střílíš do prázdna, vole. Ne, mě zabil jeho kámoš, já jsem zrovna přebíjel. Ach já. No, dobrá mapa. My jsme umřeli 10krát, oni 5krát, to jsou svině. Takový headshot dostal ode mě. Co ty tam střílíš za tou stěnou na mě, vole. Bacha. Ty vole, kámo, prošel. AKčko, děláš si ze mě prdel? Zase to skurvený AKčko? Ne, co děláš na našem spalništi, ty čupko? Vdechni. Co si myslíš, jakože ty budeš kempy, ty zmetku jeden hlupatej? Ptáčaní jízdě. Zase ten čurák s tím AKčkem. Vlastně, kdybyste tady tu hru nikdo neznal, tak je to CSGO, ale na mobily udělaný jinak a vlastně je to jinak se to jmenuje jinak, ale je to CSGO, je to podobný CSku. Yes. Jako on si myslí, že ho nevidím. Tak to je dobrý kreten. No neví, že ho asi můžu obejít. Co ty tam stojíš, jak vole? Zabil! Yes! Konec mapy, já ho zabil! Yes! Já jsem byl poslední z mého týmu, tu jako vážně. Jak jsem měl být první, ty vole, když ta mapa už hrála už jak dlouho. Ty vole. Na chvilku počkejte, já si jenom sednu. Já jsem celou dobu ležel. To jako vážně? Co to kurva je? Platky se nepečou, vole. A jdeme my. Ani náhodou, teď jdeme my. To bych teda neřekl. Oplatky se nepečou. Dělej. Nemáte šanci. Vy jste nejrychlejší. Ha. Fail. Je hodně fail. A cardpack, dostali jsme +3 náboje. Jo, a zapomněl jsem vám říct, že toto video bude jenom 15-minutový, možná i 14. Já chci k zakuklencům. Beru si moji modrou. Jako ty myslíš, že já tě tam jako nevidím, jo? Když si tam krčíš jak hovado. Jako to si fakt myslíš, že jsem tě neviděl? Báv. Jo, ona startla se. Tako vážně? Co? Odkáč? Teď jsem ho zabil první. Jo, aha, on byl za mnou. Prostřelíš do prázdna, ty kokote. Utíkaj. Zabil ti tvýho kámoša. Headshot. Škoda, že to tady neříkáme to. Headshot. Ty čupko, ne. Jak to, že má lepší míření než já, ta čupka? Nic proti chlupatým.
Chlupatej! Máme chlupatýho v angličtině. Chlupatej. Já jde oba dva. Ano. To se stává. A jak vidíte, tak tady jsem AKčko s tou s vlajkou, s hvězdičkou, a jsem druhý. Vidíte kolem mě takový bílej rámeček. Ty čupko zasraná. Já chytám rage, lidi, já chytám rage. Chlupatej. Kurva, chlupatej, ty zmrde, chlupatej. Tebe nesnáší nikdo na světě, jenom zakuklenci jsou lepší. To je skurvený zákon, chlupatý. Skurvený zákony. Vzít AKčka a jít na chlupatý. Rozbít jim držky, volej, armádě, vymrdat huby. A hotovo. Budu zakuklenci vládnout. Ty jako kam jdeš, vole, debile. Myslíš jako, že tě nevidím s tím AVP? Myslíš jako, že já tě nevidím, ne? Kurva, já neměl žádný... Co takový skin hustej? Já mám model. Já si vemu. Nej tu. A ty jako, co tady děláš? Zrovna jsem zabostal s tím skinem. Ty čupko. Kde seš ty mrtko chlupatá? Zdechni. Kůl do 1. Jo, jsem první, mám 20 kg. Yes. Ty nikam. To jsou debilové, oni to fakt ani neumí hrát. Cože? No, když se já rozehraju, tak se už prostě se nezastavím. Rozehraju, nezastavím, jedu dál, nezdám se, střílím dál na chlupatý kůndy. Co? What? Jo, jak můžete vidět, tak jsem první, mám kolem sebe bílej rámeček a mám 28 kg. Chlupatý zmrde. 30 kg. Padni tu čupku chlupatá. Nevím, co nám lezeš na území, ale je mi to jedno, protože takový zastraný cheater. A ty chlupatý, jako co ty tady děláš? Jako myslíš, že uspěješ? Jako prdel si nakryješ, jo? Ukážu tamhle ten taky ne. Jako co ty tady na mě jdeš s tím AVPčkem, jako? Nevím, co to je, co to má za zbraň. Nezabije. Headshot! Ty čupko, chlupatá. Ne, já nemám náboje. Musím si vzít pistolku. Bude ta čupka chlupatá. Já se asi nechám zabít. Ale od chlupatýho to fakt jako, že ne. To fakt ne. Nejsem srábotka, aby jsem si zabil od chlupatýho. Chlupatej. No, nevá, alespoň budu mít náboje, díky. 35 kg, nejlepší z týmu. Dobře, já no. Dobře jedu. Já jsem umřel 25krát? Ne, to se počítá celý tým, když jsem to. Jako ty si myslíš, že tebe chlupatý jako že nevidím? Co ty tam děláš s tím AVPčkou? Jako myslíš, že já tě nevidím, jo? Dobře, já. Co? Že já jsem přebíjel. No nic, myslím, že je na čase to ukončit. Já doufám, že se vám video líbilo a čus!